teda řekne ti to fakt. Vypadá jak Ivanka Franková. Vypadá jiný. Tež by mi to pomohlo. A tam si jsem. Mám podle mě tady práci najdeš. A jo, práci najdeš všude, ale dobře. Nemohla bych si Miriku aspoň povědět. Ne, myslíš si ještě tím, že si budeš vydat čas. Stejně víš, že dlouho to tam bude trvat na tom úřadě. Dobře. Jsi tak já jdu. Držte mi palce. Ne. Hodně štěstí. Štěstí s tím, že nemám nic radši. Co máte? Nezlomili Miky přes víkend? S tím bytem? Nevím. Miky se vrátí z Brodu a řekneme, že se zeptám. Ale pochybuju. To se dá pochopit, že se bojí, aby nějak nezvlčil nebo vůbec došel k maturitě. I když to Anglii dokázal, že všechno dospělé. To tam nemusíš. Ono by to asi bylo všechno úplně jinak. Nezvládnu. Mě vůbec nenapadlo, že bych se o té firmě nezmínil. A když to pak slyšela, nevím, jestli to byl asi taky naštvaný. A znáš, jak se dokáže zablíčit. No, takže co teď? Miky se podělí o pokoj s Borisem. Vypadá to tak. No to zrovna asi moc nadšený nebude. To stěhování nám odchýlalo. I když je fakt, že dost počítal s tím vypuštěným bytem. No, já to s tím úplně nepropadl, třeba něco vysvětlí. Tak asi nesouvíce. A co kdyby šel Miky vidět celý? To by se asi moc nedělal. Proč vycházíme to? A jasně. Jaký je rozdíl v tom, jestli budeš žít jedný míchat s Borisem nebo s tebou a s Máňou? Tak se přestěhuju, to je teď moje hobby. Najdu něco většího. Mami, radši mu to asi ani nenavrhuji. Marta by si myslela, že se ho snažím za každou cenu vystrnadit z bytu, abych měl s Libuškou víc prostoru. A hlavně, jestli se někdy budeš někam stěhovat, tak snad s Vlastou, ne? No tak ráda bych, ale